Hugo dnes jede do Logro di Roa. Dáme si churros, podíváme se na výhled z pokoje slavného spisovatele Ernesta Hemingwaye, vyrazíme pozorovat plameňáky a nezaplatíme 200. Dorazili jsme do Logro di Roa a ubytovali se opět přes Airbnb. Jak jsme předchozí majitelku ani neviděli, tentokrát byl problém se majitelů alespoň na chvíli zbavit. Logro di Roa je malé rybářské městečko na rozhraní Provence a Occitánie. Nebudu se opakovat, jen zmíním, že ačkoliv je Logro di Roa turistickým letoviskem, ani tady se po 2. hodině nenajíte. Nic, dáme si aspoň zmrzlinu. A tohle je churros, sladké smažené pečivo z koblihového těsta. Populární je především ve Španělsku a nám moc chutná. Když se po odpolední siestě zase všechno otevře, stane se z Logro di Roa příjemné a živé městečko. Cože, to už zase zavírají? Je to tak, je 7 a většina obchodů po krátké odpolední směně zase zavírá. S tím se holt člověk musí ve Francii smířit, nebo odtud odjet. My zatím zůstáváme. Pračka v pronajatém bytě je bohužel plesnivá. Ve Francii jsou naštěstí velice populární veřejné prádelny. A teď Hemingway. Kdo nás sleduje, už ví, že jsem posedlý Alpami. Moje manželka si myslí, že jsem posedlý Alpami a Ernestem Hemingwayem. Bydleli tehdy v Logro di Roa, v malém hotelu u vodního kanálu, který vybíhal od hradeb města Aigues-Mortes přímo k moři. Přes přímořskou nížinu kraje Camargue dohlédli až k věžím Aigues-Mortes a téměř každý den tam v různou dobu jezdili na kolech po bílé cestě, která lemovala kanál. To je úryvek z knihy Rajská zahrada. Teď jedeme po té bílé cestě a po levé ruce máme ten kanál. A dokonce vidíme i ty stejné hradby, o kterých Ernest Hemingway psal. A teď se pojďme podívat do hotelu, kde trávil líbánky se svou druhou ženou. Jeho pokoj je v tuto chvíli obsazený, ale hned vedle je terasa, takže vidíme ten stejný výhled, jaký viděl Hemingway zhruba před 100 lety. Hemingwayovy knihy jsem začal číst proto, že jsem postupem času zjišťoval, že navštěvují úplně stejná místa jako on. Představte si třeba běžet z Bíky v Pamploně a o několik let později přečíst knihu Fiesta, která ten svátek San Fermín prakticky spopularizovala. Až když jsem začal číst jeho alkoholové cestopisy, tak jsem zjistil, jaký to byl frajer, proutník a hlavně dobrodruh. Zatímco ve škole nám ho popisovali jako nudného patrona, co napsal knihu o starci a moři. Zvláštní je, že původním cílem Hemingway a jeho ženy byl sousední Saint-Marie de la Mer, ale zvláštní náhodou skončili právě tady, v Logro di Roa. My před 3 lety mířili do Logro di Roa, ale zvláštní náhodou jsme skončili právě tady, Saint-Marie de la Mer. Vypnuli nám sprchy na pláži, ale o tom jindy. A tohle už je to městečko. Kousek za městem jsme konečně narazili na plameňáky. Buď si je můžete najít sami, anebo se zúčastníte podobného safari. Jak už zmínil Ernest Hemingway, jsme v národním parku, který se nachází v deltě Rhôny. Jsou to převážně mokřady a kromě plameňáků tu najdete buvoly, polodivoké koně a haldy soli. Určitě to stojí za návštěvu.
Už třeba kvůli těmto kanálům. No a to je další věc, kterou jsem posedlý. Třeba nedaleký kanál Midi, který nakonec spojil Středozemní moře s Atlantickým oceánem, začali budovat už na konci 17. století. No a co máme my? Baťův kanál. Camargue se nachází na konci provencálské oblasti a technicky už jsme v Occitánii. Má to úplně jinou atmosféru než oblast kolem Saint-Tropez. Skoro bych někdy hádal, že jsme ve Španělsku, ale ve skutečnosti jsme nedaleko Arles, kde maloval slavný Van Gogh. A ještě si dovolím 3 postřehy. Zatímco v hotelu přesně věděli, kdo byl Ernest Hemingway a ukázali mi jeho pokoj, náš bytný ročník tak 1950 netušil, kdo to je, a to ani když jsem mu přeložil názvy knih do francouzštiny. Stejně tak v této kavárně, kde Hemingway s oblibou alespoň jednou možná seděl. Druhá věc, co mě zaujala, že když začali večer zavírat hospody v centru, tenhle mekáč byl narvaný lidmi, že jsme čekali 4 hodiny na objednávku. A ještě jedna zajímavost, tenhle McDonald's je open air, to jsem nikde jinde neviděl. A poslední věc, když jsem chtěl Hugovi koupit plišáčka na památku, bylo 200 € příliš a prodavačka mi odmítla bankovku přijmout. Mimochodem, to se nám během měsíce ve Francii nestalo poprvé, a to i s menšími bankovkami. Dost mě mrzí, že jsem zapomněl natočit naše bytné, kteří byli sice hrozně milí, ale na druhou stranu šíleně vlezlí. Co se týče domu, ten taky nestal za moc. Hodně jsme přemýšleli, jaké jim dát hodnocení. Přese všechno jsme starouškům nechtěli ublížit. Jak tohle řešíte vy? Tohle je on, ten dům s těmi prosklenými verandami. My to nakonec nechali úplně bez hodnocení. Radši. Je čas opustit Logro de Roa a pokračovat dál. Příště si zajedeme do Nîmes. Poradíme vám, jak neplatit u Pont de Gard. A konečně dojedeme do Avignonu, kde vám ukážeme naše strastiplné bydlení. Viděli jste další díl seriálu Hugo jede. Pokud vás malý cestovatel zaujal, nezapomeňte mu dát odběr, protože nás čeká ještě dlouhá cesta. Mějte se moc hezky.